Ahoj, já vás zdravím u dalšího Create a Sim. Tentokrát si představíme a vytvoříme 8 hrdinů ze seriálu Stranger Things. Dneska je i právě den vydání 3. série tohoto seriálu a já jsem strašně moc nadšená, protože už se nemůžu dočkat, až to začnu sledovat. A v tomto videu si také řekneme i něco málo ke všem charakterům, které si zde vytvoříme. Máme jich teda 8. Vytvoříme si Lukase, Dustina, Villa, Mikea, Eleven, Max, Nancy a Jonathana. Stranger Things, internetový televizní seriál, je vytvořený a režírovaný bratři Dufferovými. První série měla premiéru 15. června 2016 na Netflixu. A celkově příběh se odehrává ve smyšleném městě Hawkins v Indianě v 80. letech. První sezóna se točí kolem zmizení Villa Byerse a malé město mezi tím odhalí tajemství zahrnující tajné pokusy, děsivé nadpřirozené síly a jednu podivnou holčičku. První postavou, kterou jsem vytvořila, byl Dustin Henderson. Zahrál ho herec Gaten Matarazzo a je hlavní protagonista ve všech třech sériích. Je také nejlepším kamarádem s Mikem Wheelerem, Lukasem Sinclairem, Eleven a Willem Byersem. Dustin je pozorovatelem a ochráncem party v rámci skupiny přátel. Často konflikty ve skupině vyřešil tím, že upozornil na to, co se kolem nich děje. Měl neutrální přístup k Eleven a nadpřirozené události, která se kolem nich vyvíjela. Dustin má také velký zájem o vědu, také se rád v ní vyžívá. Dalo by se říct, že je i nejinteligentnějším celé party. Bez ohledu na jeho špatný úsudek při udržování Darta, jeho mazlíčka. Dustin a jeho máma mají navzájem velice úzkou vazbu. Dustin se setkal s Mikem, Lukasem a Willem ve 4. ročníku a poté si mezi sebou vybudovali přátelské pouto. Vývoj postavy. Dustinův charakter byl podle původního scénáře koncipován jako obézní chlapec s brýlemi, který se stal obětí šťasté šikany ve škole. Ale většina rysů postavy byla přepsána bratry Dufferovými poté, co bylo rozhodnuto, že Gaten Matarazzo bude hrát jeho charakter. Gaten byl první ze 4 chlapců, kteří byli obsazeni ve Stranger Things. Tehdy zvažoval roli na Lukase během první zkoušky, nicméně Poté bylo rozhodnuto, že role Dustina by byla vhodnější pro Gatena. Tady jsou i nějaké zajímavosti ohledně Dustina. Dustinovi nedorostly dospělé zuby do věku přibližně 13 let, protože má kleidokraniální displanzi, genetickou poruchu zahrnující zpoždění růst kostí či zubů. Dustinův domov se poprvé objevil na obrazovkách v 2. sezóně. Dustin je jediným členem AV klubu, který nemá sourozence. Vlastní sedu hokejových výstrojí, ačkoliv už hru nehraje. Podle pilotního skriptu byl původně popsán Dustin jako kluk s brýlemi, ale nakonec se to vyškrtlo a nyní ho máme v podobě, jako známe teďka. Tady si přečteme i jeho takové základní informace. Dustin Henderson se narodil v roce 1971. Přesné narození není známo, ale v první sezóně měl 12 let, ve druhé sezóně měl 13 let. Narodil se teda v Hawkinsu v Indianě. Jeho matka se jmenuje Claudia Henderson, otec jenom pan, není tam přímo napsané jméno. Poté má domácího mazlíčka s jménem Njaus. Poté Tews, Jurtl a Dartanan. Jeho barva očí je modrá a barva vlasů hnědá. Také chodí do AV klubu, což je audiovizuální klub na jeho škole, který je vyučován pod dozorem učitele vědy, pana Scotta Clarka. Jinak dalšími členy tohoto klubu je tak Mike, Lukas a Will. To je také důvod, proč využívali prostor audiovizuální klubu k tomu, aby mezi sebou poskytovali důležité a diskrétní informace. Například ohledně nepřirozenému problému s Willem. Další postavou je Will Byers, který se narodil 22. března 1971 v Hawkinsu v Indianě. Jeho bratr se jmenuje Jonathan Byers, jeho matka Joyce Byersová, otec Looney Byers a jeho teta Darlene. Chodí také do audiovizuálního klubu ve škole a mezi jeho nejlepší přátelé patří Mike, Dustin, Lukas, Eleven a Max. Will je velice křehký, přátelský a upřímný. Stejně jako jeho přátelé, je pro svůj věk nesmírně inteligentní, má nadšení pro vědu, je členem AV klubu ve své škole a také vykazuje mnoho stejných zájmů jako jeho přátelé, jako je hraní D&D, čtení komiksů s X-Menem, filmy jako Ghostbusters. Je také velice kreativní, má vášeň pro umění, psaní příběhů a také mnohdy cítí pocit odcizení. Bohužel kvůli jeho předchozímu špatnému zacházení otce s ním. Po jeho zmizení v Upside Down se stal dokonce více odcizenější než předtím a ve škole ho předzdívali
zombie chlapec. Kromě toho byl také hodně frustrovaný citlivým přístupem každého, kdo k němu přistupoval, zejména od matky a bratra. Po záchraně z Upside Down začal mít Will nějaké divné epizody a začal vidět vize z Upside Down. Nahoře, v jeho normálním světě. Ale také nevykazoval žádné z tradičních vedlejších účinků spojených s používáním psychických schopností, jako je třeba krvácení z nosu. Díky svým uměleckým schopnostem dokázal Will na svých kresbách vysvětlovat mnoho složitých událostí, které nemohl slovně. A jelikož byl hodně ohromen stínovým monstrem, které se mu zobrazovaly v jeho epizodách, tak jeho kreslící schopnosti byly velice užitečné, aby informovali Joyce a Hopera o rostoucím nebezpečím v Upside Down. Will má se svou matkou velice hluboký a laskavý vztah a Joyce ho taky hodně podpořila v jeho kreativitě a umělecké schopnosti. Další postavou je Lucas Sinclair, který se narodil v roce 1971. Lucas je syn pana a paní Sinclairové, žijící Hawkins v Indianě. Jeho nejlepšími kamarády byli Mike a Will od dětství. Ale ve čtvrtém ročníku dorazil k ním Dustin Henderson a poté se k ním připojil k partě a stali se také nejlepšími kamarády. Často se setkávali doma ve sklepě v Mikeově domě, aby mohli hrát D&D. Pod zajímavost, tento koníček byl vyvinut již v roce 1979. Parta kluků má také velice skvělý vztah se svým učitelem vědy, panem Clarkem, a každoročně se zúčastňuje vědeckého veletrhu, kde vyhrávají téměř každý rok. Lucas je velice přátelský, důvěryhodný a hodně skeptický novým možnostem, protože byl hodně skeptický, když přišla Eleven, moc jí nevěřil a držel se od ní stranou a podezírali, že je někdo špatný a poté se kvůli tomu i rozhádal se svou partou. Mezi další postavou máme tady Mikea Wheelera, který se narodil v roce 1971. Mezi jeho rodinné příslušníky patří jeho matka Karen Wheelerová, otec Ted Wheeler, starší sestra Nancy Wheelerová a mladší sestra Holly Wheelerová. Mike je velice optimistický a velmi oddaný svým přátelům, který jim vždycky pomůže. Je také stejně jako Will kreativní myslitel. A ze čtyř chlapců je nejvíce citově otevřený. Mikeovo neprosté odhodlání pomáhat svým přátelům dokázal tím, že jednou skočil z útesu, aby ochránil Dustina, ale Eleven ho přišla zachránit. Také si mezi Eleven vytvořil velice silné pouto a celkem se asi do ní zamiloval. Ale to nebudeme nějak jako do více detailů rozebírat. Eleven, nebo jedenáctka, či muži mají oslovat L, zkráceně, se narodila 1971. Mezi její přezdívky patří také L, 011, Jane Eves, Weirdo, Eleanor, nejpoužívanější je L. Jedenáctka byla také unesena a vychovávána v Hawkins Nation Laboratory, kde na ní prováděly experimenty s její psychokinetickými schopnostmi. Jedenáctka je velice plachá a je velice opatrná k lidem, protože jí moc asi nevěří kvůli její předchozí zkušenosti v laboratoři, ale asi nejvíce věří Mikeovi, který se o ní staral a dokázal si u ní vybudovat velice silný vztah. Takže mu věří a také ho ochraňuje. Jedenáctka se narodila s obrovskými nadpřirozenými schopnostmi, získané kombinací dědičnosti a díky halucinogenním lékům, které byly testovány v těhotenství její matky. Tyto schopnosti byly také důvodem, proč byla unesena při narození a vychovávána v Hawkins Nation Laboratory. Vliv přímého experimentování na jedenáctce. Její síly je stále nejasný, ale je možné, že její přesné síly jsou ještě neznámé a mohly by být třeba objeveny dalším experimentováním. Většinou její síly jsou hodně ovlivňovány emocemi, a to hlavně těmi negativními, kdy je naštvaná. Její nejpoužívanější silou je schopnost manipulovat s objekty, lidmi a stvořeními se její mysli. Je také dostatečně silná, aby zvedla velké a těžké předměty, dokonce i dodávku, pokud se vidějí první sérii. Dokáže levitovat, často používá své schopnosti telepatie, že najde svůj cíl a může s ním komunikovat psychicky. Jedenáctka také může získávat informace o osobě, že se dotkne objektů s nimi spojenými. Do jisté míry také dokáže přenášet hlasy lidí a jiných zvuků na jiných místech přes elektronické reproduktory a může také otvírat a manipulovat s portály v Upside Down. Poté, co byla brána otevřena, umožnila vědcům Hawkins Lab jít do Upside Down. Sama vstoupila do dimenze poté, co porazila Demogorgona. Max Mayfield se narodila 1971 a narodila se v Kalifornii. V roce 84 se přestěhovala do Hawkinsu s její matkou Susan a nevlastním otcem Neilem Hargrovem, nevlastním bratrem Billem, který vůbec není nadšený, co se týče stěhování. Max také ráda skateboarduje. Je hodně zručná v arkádových hrách, jako je Dig Dug,
dokáže dosáhnout nejvyššího skóre. Pokud víte, tak dokázala i porazit Dustina. Má také ráda hororové filmy a dokáže i řídit auto jejího nevlastního bratra Billyho. Kvůli přestěhování do Hawkinsu a jejímu hrubému zacházení s ní byla zpočátku celkem asociální a byla opatrná k ostatním lidem. Nicméně byla ochotná půjčit pomocnou ruku. Další postavou je Nancy Wheeler, která je sestra Mike'a. Narodila se v roce 1967 a je první dítě Karen a teda Wheelera. V roce 1983 začala chodit se Stevem Harringtonem. Byl to velice populární chlapec na škole, také byla nejlepší kamarádkou Barbary Holland. Nancy je velice inteligentní a vzdělaná, energicky studuje na testy, nicméně po vstupu do vztahu se Stevem se stala velice vzpůrnou, začala lhát, účastnila se na činnostech, které by z největší pravděpodobností neudělala, kdyby s ním nechodila. Zatímco její činy ovlivnily její nový přátelé v uvozovkách. Stále zůstala laskavá, sympatická a její úroveň inteligence vedla k nalezení pravdy za barbařinému zmizení. Také se ukázalo, že má i ohromné množství statečnosti, odhodlání a přesvědčení. A posledním charakterem je Jonathan Byers, který se narodil v roce 1967 a je mu 16 v první sezóně. Hraje ho herec Charlie Heaton a je velice inteligentní a sociální, ale za to odvážný, nezávislý a velice přátelský. Má i velké ambice pro fotografii a muziku a chtěl by studovat na New Yorkské univerzitě. Má také velice silné pouto s rodinou a je hodně citlivý, protože týden po jeho 10. narozeninách šel s jeho otcem, přinutil jej zabít králíka a poté celý týden plakal, protože mu to bylo strašně moc líto. Měl hodně komplikovaný vztah se svým otcem, ale svým otcem nyní pohrdá hodně. Ještě na konec videa si tady povíme nějaké zajímavosti. Nepochybně jste si všimli, že se seriál ledasčem podobá klasickým filmům z 80. let. Nejedná se o náhodu. Tvůrci seriálu Bratři Duffery to tak zamýšleli a snažili se tím navodit lepší atmosféru. Vyzkoušeli celkem 906 chlapců a 307 dívek, než narazili na ty pravé, které později stvárnily hlavní role. Milý Bobby Brown, 11, měla při castingu výhodu, jelikož v roce 2014 ji na svém Twitteru pochválil sám Stephen King za její výkon v seriálu Intruders. Představitelé hlavních rolí museli před začátkem natáčení zhlédnout klasické filmy typu Stůj při mě, Rošťáci a Poltergeist. To samé platilo i pro scénáristy. Winona Ryder Joyce chtěla, aby byl její účes stejný jako účes Meryl Streep ve filmu Silkwoodova. Představitelé dětských rolí se zblížili pomocí chatové konverzace, která vznikla ještě před natáčením. Font písma a celkově intro úvodních titulků jsou inspirované prací Richarda Greenberga, designéra, jenž vytvořil titulky k filmům jako jsou Vetřelec, Rošťáci a Mrtvá zóna. Výkonný producent seriálu Sean Levy režíroval 3. a 4. epizodu první série. Sean také režíroval filmy jako Noc muzeu, Noční rande či Stážisti. Celý seriál byl natáčený na digitální kameru. Aby tvůrci dosáhli dobového vzhledu, tak při dodělávání barev přidali zrní jako u starých filmů. Tvůrci seriálu Bratři Duffery mají 30-stránkový dokument, který obsahuje informace o tom, co je to svět vzhůru nohama a co jsou zač příšery, které v něm žijí. Původní verzi scénáře se na konci první série Steve a Nancy neměli usmířit. Nicméně herec, který svárně Steva, byl prý příliš sympatický a okouzlující a proto se tvůrci nakonec rozhodli scénář pozměnit. Malá Holly byla svárněna dvojčaty Aniston a Tinsley Priceovými. Scény z Holly byly z velké části improvizované. Příšera alias Demogorgon byl vytvořen pomocí CGI efektů, několika protéz a tvrdého úsilí animátorů. Dvojčata Aniston, Tinsley Priceové, které stvárňovaly malou Holly, se Demogorgona bály. Natáčecí štáb je však uklidňoval tím, že se prý jedná o stejnou příšeru, jako byla ve filmu Příšerky SRO. Když poprvé Netflix oznámil seriál, nesl název podle stejnomenné oblasti na Long Islandu, kde se měl seriál původně odehrávat. Hlavní důvod byl ten, že se jednalo o podobnou lokalitu, na které se v letech 1960 až 1980 děly podivné věci. Nakonec bylo místo natáčení změněno a následně přesunuto do Indiany. Michael Stein a Kyle Dixon vytvářeli a plánovali hudbu k seriálu celých 13 hodin. Gaten Matarazzo, Dustin, prodělal během natáčení tak silnou mutaci změnu hlasu, že tvůrci nebyli schopni použít jeho hlas pro nahrávání dalších dialogů. A tohle by bylo asi všechno. Doufám, že se vám tohle video bude líbit. Určitě tyhle charaktery si můžete stáhnout v mé galerii pod mým jménem Versims 3. Všechno kapslokem, jak znáte. Snad jsou i postavy podobné charakterům jako v seriálu. To posudte sami, klidně mě napište do komentářů, jestli jsem se
k jejich vzhledu přiblížila, anebo naopak ne. Doufám, že se vám tohle video líbilo, budu ráda, když dáte like, odběr a už se pěkně ahoj.